Teď. Dobrý večer, hlásí se vám Šípec Překopík v podvečeru. Paní Kuratickou z Areálu. Máme tady u mikrofonu Frantu Konůka. Franto, měl jsi dost burčáku? Franto, mluv. Měl jsi dost burčáku v sobě, máš dost? Jo. Ano. Co bylo tvou příčinu, že jsi tady usnul? Ježišmarja, svíně. Kurva, jak to klíče, ne? Nic nemám. Nic se neděje, Ferry. Jednoznačně rozumím této odpovědi. Stane jednou za rok, když je burčáková sezóna. Ferry, jak jsi viděl zápas dnešní? Remizový. Na píču, protože jsem se neožral. Za piču, protože jsi neožral. Je paškej, Ne, to je jenom jako to na počítač. Co řekne tvoje manželka tému, že dojdeš jak hajzl? Dvakrát, že jsi co? Dvakrát, že jsi hajzl. A tvůj... Kdo ti dneska otevře bránu, když Zdeňa už jde dom? Dívaj se, že jsi hotový. To máš šéfa. On se směje jak kýn. A jaký je to? Já mám dotaz, že vás piju 2 medvědí v posteli. No. Jeden je ze Zlína a druhý z Pardubic. Jenom že to je perník. Hero, jde na Berovičku, pojďme! Jdem. Franti, děkuji ti za rozhovor a to Ano. musíš vypít. To je voda. To...